Do jaké míry jste hráli sami sebe, myslím vás a vaši? Já bych řekl, že to je taková technika motivovaných rolí. Já jsem vycházel z toho, co je skutečnost a co skutečně toho člověka, ať už jsem to já, nebo to byla Barbara Adler, opravdu zajímá. A z toho vycházely potom nějaký další jako korekce úpravy těch figur pro ten film. Film jste natáčeli pouhé 2 týdny. Bylo to proto, že jste měli ty 2 týdny k dispozici, nebo jste to prostě stihli? My jsme to stihli a bylo to velice koncentrované natáčení. Byli jsme se štábem vlastně pořád v terénu a každý den byl vlastně natáčecí, nebyl tam žádný jako odpočinek, takže a taky jsme byli do jistý míry limitovaný právě tím, že Barbara přiletěla z Vancouveru a měla potom ještě další nějaké povinnosti v Kanadě, takže ten čas byl takhle vymezený, ale co bylo nejdůležitější, že nám přálo počasí, že jsme mohli točit vlastně každý den. Do jaké míry jste postupovali podle scénáře a do jaké míry se tam projevovaly třeba okamžité situace, okamžité nápady? Ten scénář určitě existoval, byly tam nějaký pevný body, byly předem vytipované figury, které jsme měli potkat, ale zároveň ta struktura toho natáčení a toho vypravování byla dostatečně otevřená, ať už jako k herecké improvizaci, anebo k tomu, že když bychom někoho potkali, nebo něco zajímavého, co by do toho tématu spadalo, tak abychom to dokázali zachytit a natočit a mít na to dostatek prostoru. A trefil jste se do své představy, jak třeba jste si představoval, že bude to natáčení vypadat? To bylo skoro, nebo? Já jsem naplnil, myslím, to svoje určitý jako předsevzetí z toho scénáře tak na 90%, takže jsem odjížděl z natáčení relativně spokojený, ale ta práce ve střižně byla strašně dlouhá a strašně důležitá pro to, abychom ten film vlastně postavili. A musím jako přiznat, že mě ten film něčím přesáhnul, že se vyvinul ještě do nějaký podoby, podle bych tak řekl vlastní tektoniky, podle svého organického vývoje. Dostal tvar, který překvapil něčím i mě. Četli jsme různé reakce diváků, kde někteří z nich se dost vyjadřují v tom, že by Americe víc slušela ta forma čistého dokumentu. Setkáváte se taky s takovými otázkami, nebo jak reagují lidé, když se s nimi sejdete po ukončení promítání? Tak teď je ten film ve fázi předpremiéry, tak zatím sbírám reakce, zajímá mě, jak na to reagují diváci nebo kritici, ale pořád jsem ještě na začátku toho pátrání, jak vlastně ten film rezonuje. A jako, co je třeba k tomu říct, že jsem nechtěl točit dokument o trampingu, který by byl jakousi plechovkou, ve které jsou uzavřené informace o tom, co ten tramping především byl, ale chtěl jsem udělat film, který by byl živý, který prostě ukáže jako co to ten wander je, co tam můžete zažít. Je to teda jako příklad jeden z možných. No a pak mě samozřejmě zajímal nějaký řez tím fenoménem, který je strašně, strašně široký, tak mě zajímala ta rovina té Ameriky, proto se ten film taky jmenuje Amerika, té hry na tu Ameriku a tam si myslím, že se podařilo prostě setkat ty figury a jejich motivy a motivace do nějakého kompaktního celku. No. A chodí trampové? Pár trampů už bylo. Myslím si, že můžou být do jistý míry zklamaný a rozčarovaný, protože si myslí, že to o trampingu vlastně není. Já bych jim to určitě nebral, protože prostě mají ve svých nohách nachozeno určitě víc než já po těch osadách. A na druhou stranu třeba říct, že každý ten tramp je individualita, každý ten tramp vlastně má pocit, že on je ten správný tramp a ten druhý, že vlastně až tolik jako ne, takže vlastně jako neočekávám, že bych prostě byl jako uveden do nějaký dvorany slávy, prostě tramských bardů, to prostě určitě ne.